Vítám vás na 9. rozhovoru. A mám tady vítězové jméno. Jméno? Josef Kryš. Josef Kryš a z jakého týmu? No, Ember tým. Ember tým. Jsme tady poprvé, po druhé. Jsme to prvýkrát, no, přišli jsme do Slovenska. Ze Slovenska. No, tam jsme do Slovenska. A cestovali jsme asi 7 hodin. A jak jste se nás dozvěděli? Se... No, tak Lukáš Bauer, on chytám z Nojme. A Lukáš nás sem zavolal. No? Ty jsi hrozně vysoký, kam? Kolik měříš? 194. Tak jo, dobrý. Jak se tady užíváte? No, máte zápasy zase? Máme dva zápasy, jeden jsme vyhrali, jeden prehrali, ale je to super. Můžu se ptát jako klasický Čech? Kolik jsme prohráli? Nevím. Já to ty vůbec nepoznám. Ne, ale znáš jména? Co? Jména znáš? Dobře, ale kolik jste prohráli teda? 3-1. Tak to není tak špatný, ne? A jaký máte ambice tady? No, vyhrát tu. Fakt? Tak to tady vyhrát. A jste turnaj. To, možná nikdo nechce vyhrát, jenom vy třeba. Když to nikdo nechce vyhrát, tak my to vyhráme. A ty chytáš? Jsi hrozně velký, kámo. Já jsem obránce. Fakt? Jsi velký obránce. Jako přátel mě fakt bojí ruka, jo? No. Ještě bys tam chtěl se říct třeba pro fanoušky, což je hrozně jako nezdílné. Víš, myslíš, že to byl blost? Ne, to bylo to nevím. To řeknu ty na to, tak nevím. Jo, a jak to dostáš? Na rozhovory? No. Já jsem byl i slovenské reprezentaci a prostě všetci chlapci tu jsme, kteří jsou v reprezentaci nebo boli a myslím si, že no. Tak to sorry, kámo, já jsem... Ne, pohodě. Smrtelní. Nic se neděje. Bylo tak to hustý a tady mám reprezentanty a hrál jsem na mistrovství. No, byl jsem v Prahe, no, jak jsi skončil? Pětý. Dobře. Ty jo, sorry, to jsem neviděl. Tak nám řekni ještě něco takhle, co bys zkázal fanouškům, kdybys mohl? No, že mě určitě přijde na tento turnaj, ale to, je to super akce a lidé se to baví a sport treba podporovat a fotbal je super. Takže za mě někdo navštívit. Super, to říká jméno? Josef Kryš. Josef Kryš ze slovenské reprezentace. Super, děkuju.